Hezký den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelacích pro Duben 2024 s astrologem Richardem Stříbrným. Ríšo, ahoj, buď u nás vítá. Díky, to za pozvání. Rád jsem zase mezi vás přišel. Jsem šťastný, že vás vidím zase po delší době. No a my tě taky moc rádi vidíme. A nedávno jsem se na tebe vzpomněla, jaký ten březen vyšel. No ne, tak hlavně já jsem tu celý minulý rok... Kalendářní, ten začátek tohoto roku hlásal, že konstelace nejsou suché, že sucho zvěsti budou mít smůlu, že celkově, když se to zintegruje, ten rok, takže bude dost vodních strážek, že se můžou doplnit přehrady i podzemní vody. A naštěstí na moje slova došlo, protože to, že by ve čtyřech těch nejvýznamnějších čtvrtletních koncelancích, byl vždycky v tom čtvrtém úseku, který vypovídá o klimatu v té dané lokalitě, plno vodního živlu, Neptun, vodní živel tam zdůrazněný, tak to se málo kdy sejde. Tak jsem rád, že se to naplnilo, takže se ty vody doplnily. Ale že, protože voda, to je analogie, na ty ryby, citlivosti, citovosti, soucitu, myslím si, že pozvolna v naší společnosti v tomto roce začíná nabývat na vrchu nějaký soucit, láska, odpuštění, taková ta ježišovská nauka toho Jupitera v rybách. Hmm. Pomaličku, naštěstí, vidím to ve společnosti, že ne všichni jsou agresivní, ale mnozí už ví, že těch obětí už bylo dost a můžeme konečně vyjednávat o míru a stabilitě. A také si myslím, si mluvil o úrazech a to se taky naplnilo. Je to bohužel tak, teď zrovna natáčíme v půli března, teď zrovna byl Mars ve vodnáři v kvadrátu na Uran v Bíku, a bohužel i moje 93 letá matka z chodinka spadla, zlomila si stehní kost kvrčku no, a leží v nemocnici. Moji kamarádi, já jsem spadnul, ale naštěstí jsem se jenom trochu potlouk. Je to mazec, ale nedá se nic dělat. Dokud dostaneme šanci jít dál, no tak máme jít. Jak říká doktor Rusnák, lidský život má smysl do té doby, dokud můžeme duchovně růst. A to já ještě dokonalý mudec nejsem, takže pořád můžu růst. A hlavně být užitečný lidem okolo. Tak doufám, že dneska to, co spolu vyplodíme, bude nějak užitečné lidu. Vůbec ne. o tom nepochybuji. tak nám pověs, jak vypadá duben. Samozřejmě všechno krásně kvete, příroda. Možný, <sík> Jasně. Slunce svítí. No, musím to rozdělit do dvou částí. První část, ta je pro svět, pro planetu, ta je relativně pohodová. Mhm. Duben, květen, červen, to druhé čtvrtletí roku 2024, celkově by mělo přát klimatu, kdy se bude spíš budovat, než rozbíjet. Spíše stabilizovat. Ale u nás to neúplně platí, protože specificky působící konsolace na horoskop naší republiky v tomhle čtvrtletí nebudou procházkou rozkvetlým růžovým sadem a spíš čekám tlaky na rekonstrukci vlády, nebo aby vláda úplně odstoupila Nebude to mít jednoduché, tahle vláda a Česká republika sní, ale na to se podíváme podrobněji. Ještě úvodem na ten duben, květen, červen samozřejmě působí horoskop vstupu slunce do znamení Berana, ke kterému došlo 20. března 2024, respektive dojde. No a když jsem dělal ty predikce loňské, že bude dost vlhko, tak tentokrát bohužel musím nahrát sucho zvěstům, protože v tom čtvrtém úseku, který bude působit samozřejmě i teď, v tom dubnu, květnu a červnu, tak je tu v tom čtvrtém úseku, čtvrtém astrologickém domě, který vypovídá o klimatu v následujícím čtvrtletí, je vzdušné znamení blíženců a vládce blíženců Merkur je v horkém Beranovi. Čili podle mě to čtvrtletí bude spíš teplé a větrné, hmm. než by bylo hodně vody. Ale naštěstí, ještě celkově je tu vodní konstelace Venuše, Neptun jsou v rybách, Venuše v povýšení, Neptun domicilní, Saturn to trochu chladí, ale už tu nejsou dominující vlhké konstelace, jako tomu bylo v těch předchozích časech. No a potom tu je velmi důležité téma, to přesahuje do dubna. To bylo částečné zatmění luny, ke kterému dojde 25. března 2024 se středem v 8 hodin středovského času. A několik měsíců, tenhle úplňkové, úplňkový horoskop spojený s částečným zatměním luny, naznačuje, že pořád ty tlaky beran váhy se budou opakovat a je tu mimořádně významné, že v tomhle roce 2024 dojde minimálně třem zatměním Slunce a Luny z berana a v beranu a ve vahách. Čili beran, to určitě víš jako astrologka, ten je podvádou Marse, ten bych to, kdybych to řekl ironicky, to je chci válek z vědokruhu. Mars, no a pak Simír je Venuše. Jo? To jsou váhy, kde ta Venuše vládne. A je to ti pacifisti, mezi které se počítám sám, jo? je tu napětí, je tu zatmění. Takže zatmění už tu probíhá, čili ty mírotvorné a chtivé síly budou do sebe hodně, hodně žít. Ale v tomhle zatmění Naštěstí je tu víc těch mírotvorných konzolací než těch válečných. Takže, ale stejně pořád ještě nějaké dohady ohledně zbraní, munice, biznis, přilevání oleje do ohně. A může to být celé ještě umocněno mimořádně významnou událostí pro astronomy. Snad nejvýznamnější událost celého roku 2024 přijde 8. dubna. Kdy dojde k úplnému zatmění Slunce? A dojde k němu 8. dubna, bude to pondělí, v 20 hodin, 20 minut, 36 sekund středoevropského letního času, to bude přesné, mezi 19. a 20. stupněm znamení Berana. A pro astronomy na neštěstí, ale pro astrology naštěstí, to nebude viditelné u nás, protože podle Pravidel klasické astrologie, to zatmění působí zejména v lokalitě, kde je viditelné. A protože to je v Beranu, tak se dá říci, že může dojít k mimořádně dramatickým bojům tam, kde to zatmění bude úplně viditelné. A tady jsem ti přichystal mapu, kde bude úplně úplné, a to je severoamerický kontinent, kontinent, respektive ten pás toho úplného zatmění, je od východu Kanady přes severovýchod Spojených států amerických po jihozápad Spojených států amerických. Čili hlavně tady je ta středová čára, kde to bude úplné, to je pás totality tady. Takže podle mého úsudku Amerika bude hrát prim v tom, zda zvítězí ty nenasytné koncerny dodávající zbraně na obě strany barikády toho konfliktu, který teď zuří tady, ale i jiných konfliktů, a nebo naopak to zatmění, to utlumí. V každém případě ten boj bude intenzivní a to je lokalita, kde se rozhodne v tom pásu blízkosti, kde to je minimálně 80% to zatmění, jsou nejvýznamnější města to východu, New York a Washington. Jo, čili ta Amerika bude v tom pásu zatmění a podle pravidel klasické astrologie zatmění Slunce působí tolik let, kolik hodin je viditelné, čili minimálně rok, dva ta Amerika Rozhodné o dalším směrování celé planety. Ale aby to nevyznělo, že přivolávám nějakou třetí světovou válku, když se na to podívám teď globálně a opravdu z nadhledu zhodnotím, co v tom 2024 nás čeká, tak možná to je přání once myšlenky, ale 26. května 2024 opustí po roce Jupiter, znamení býka, kde jde o peníze mnohdy až na první místě, a přejde do blíženců. A blíženci, to je znamení bývalého a možná budoucího amerického prezidenta Donalda Trumpa. A Donald Trump se už mnohokrát vyslovil proto, že kdyby to bylo v jeho režii, tak tu válku končí velmi rychle. Čili přál bych si, Abych teď, co vyslovím, se naplnilo, ale ruku do ohně přátelé za to nedám, je to odhad. A nezávisí to jenom na Trumpovi, ale i na různé zbrojní lobby, která podporuje i republikány. Takže můj odhad je, že to zatmění. Povede k nějaké katarzi v té Americe, že ta Amerika si uvědomí, že přelívání oleje do ohně by mohlo strhnout tu planetu opravdu do třetí světové války, jaderné války, a to by byla konečná pro civilizaci, jak ji známe. Takže podle mě, díky tomu, že Jupiter blížencích podpoří volbu Trumpa a že tam dojde k působení toho zatmění, takže zbrojařská lobby a ocelová lobby by už měla být nasycená a přijde pro ně období trochu půstu. To bych si samozřejmě přál, aby to tak bylo. To je vliv tohohle zatmění. A ono k tomu zatmění... Evropu to úplně mine, jo? Evropu to úplně mine. Podívej, je to jenom tady. Amerika, čili jeho východ Kanady, severovýchod Spojených států amerických, ale nejobtížnější to je ta lokalita, kde je tam úplné to zatmění a zároveň je v nadhlavníku. Je v bodě zvaném Medium C. L. Střednebes mm -hmm. a to je Texas. Čili určitě si zaregistroval, že i teď tom Texasu to vře, že se tam prezidenti Biden to a jo. Trump okolo toho plotu jo. mezi těmi migranty z Jižní Ameriky a Střední Ameriky setkávají a v Texasu to vře. Domobrana tam brojí a málem tam došlo k nějakým střetnutím mezi federálním vojskem a domobranou texaskou. Tady to bude jeden z nejnáročnějších bodů v neslovícím roce, ten Texas. Protože přímo u Dallasu se kříží ten pás totality a kde je to přesně kulminující. Čili Tady opravdu se bude rozhodovat, co dál do značné míry. A můžou tu přijít požáry, výbuchy, boje, dramatické děje. Tohle je jedna z nejnebezpečnějších okolit v daném následujícím roce. Tady se to kříží. Úplné zatmění a ještě přesně v nadlavníku, nad nima. V Texasu to bude totalita. Jo, ono Astronomové se radují, protože opravdu je to úžasné, jak nám to velký režisér vymyslel, že opravdu ten měsíc přesně zakryje to slunce a můžeme pozorovat tu koronu okolo a různé výjimečné děje. Mm. Te, skoro by se dalo říci, že to ten velký režisér udělal umyslně, že to není fyzikálními náhodami nebo postupy, ale že to je zrežírované. Takže já předpokládám, že tam se to do značné míry vybije. A když se na to dívám, na ten horoskop toho zatmění, my to počítáme na střed, a když zkoumáme lokalitu, na kterou to působí, hlavní město, to je pro Prahu, tady tenhle horoskop sestavený, tak vidíš, nejsou tu žádné kvadratury opozice, které dávají z pravidla ty děsivé, děsivé děje. Takže to je pozitivní. A ten válek chtívý Beran, kde je slunce, luna, Venuše a Merkur, čtyři tělesa, je obklopený míru milovnějšími znameními rybama, kde je Mars, Saturn, Neptun a bíkem, kde je Jupiter s Uranem. Jo, takže podle mě biznis už je naplněný jo, a to zatmění plus tyhle konstelace, které jsou relativně stabilní, by měly vést v následujícím roce k ukončení toho krvavého konfliktu, kdy zvítězí zdravý rozum nad neustálými dodávaními zbraněmi do ohnisek. A to nemusí být jenom na Ukrajině, ale i v jiných lokalitách, kde to vře. Takže předpokládám, že byť to je zatmění, a astrologové z toho mají obavy, tak tentokrát, když se na to podíváme z nadledu, by to nemuselo vést nějaké horké válce. Podívejme se dále na to, protože další, já jsem si tu vypsal extrémy, které tu jsou v tom dubnu 2024, 8. až 10. dubna bude ekliptikou postupovat novoluní v tom Beranu, tentokrát za zatmění, čili bude tam i Merkur z Venuši, čili to je takové akční, to bude chtít rozjíždět nějaké nové aktivity, nové podniky, něco odvážného i s vyšší mírou rizika, tak dejme tomu toho 9.10., ne, v tom ní zatmění to není ideální. ale velmi akční koncelace, no a navíc 10. 11. Pak Luna přejde do Bíka, a Luna se ocitne spolu s Jupiterem a Uranem v Bíku. Čili to je jedna z nejvýznamnějších vůbec koncelací, která je pro celý rok 2024 významná. Kromě toho zatmění z toho 8. dubna je další významná věc, a to je přesná konjunkce. Jupitera s Uranem přesná bude 21. dubna 2024, ale to už bude působit prakticky po celý duben. A Big to jistě víš, souvisí s finančníctvím, ekonomikou světovou. A Uran je ale patron náhlých změn. Čili Uran putuje už několik let, on z pravidla je 7 let v jednom znamení, ta jistě si zaregistrovala vzestup kryptoměn, že uran to je to experimenty, to moderní vymýšlení nových e, nástrojů ekonomiky, jo? čili pořád se rojí nové nové firmy, které vymýšlejí, jak lépe a rychleji ty peníze utrácet, jak z toho mít ještě cashbacky naspět a tak dál, všechno, aby motivovali lidi, aby ty virtuální prachy roztáčely. Čili tady ta konjunkce Jupitera s uranem v Dubnu může přinést naprosté extrémy a podle mého odhadu je docela pravděpodobné, že kryptoměny už se prosadí i do oficiálního bankovnictví a že se umožní, že mnohé státy umožní obchodovat v kryptoměnách, i banky umožní, vést účty v kryptoměnách. Zatím se říká, že to není košer, protože to není dohledatelné, je to dobrý nástroj k praní špinavých peněz, ty kryptoměny, ale možná něco vymyslí, jak ty kryptoměny onálepkovat, aby to nebylo úplně anonymní, a umožní s nimi obchodovat. Další, může dojít k skokové změně, kdy ten, kdo bude připravený, a bude mít zainvestováno tak nesmírně zbohatne. Příklad, kdyby náhle se ukončil ten konflikt, podali si ruku se skřípěním zubu, do, do, dohodl se mír, tak kdo má zainvestováno a odhadne, do čeho zainvestovat, tak může nesmírně zbohatnout. V tom dobnu, kdy Jupiter v konunci s Uranem, když to má někdo v nativitě, tak to je vyloženě výhercovský horoskop. Mm -hmm. To většinou říkám klientům, kteří mají Jupiter. To znamená, je narozen v Bíku, nebo má Jupiter v Bíku? Ne, nebo... Když má v Nativitě, třeba vás? Příklad. Když vidím klienta, který má Jupitera v konunkci s Uranem mm -hmm. v Bíku, ano. což teď není neobvyklé, tak říkám, že ten člověk má výhercovský horoskop, když to má v druhém domě nebo v pátém domě, to jsou spekulace tak takový člověk může vyhrávat. A uvědom si, že tuhle koncilaci Jupiter-Konukce-Uran bude mít v budoucích letech okolo 10 milionů lidí ve svém horoskopu. Protože podle současných statistik dneska se rodí každým rokem tak okolo 140 tisíc 140 milionů lidí na této planetě. 140 milionů nás přibývá každým rokem, čili za měsíc v té 10 milionů. Takže 10 milionů lidí budou mít tuhle konjunkci. Takže budou přemýšlet o tom, co změnou zda kryptoměny, legální měny, zda mít ještě cash nebo úplně přejít jenom na platební karty nebo platit hodinkama nebo čipem pod kůži a podobně. Jo, čili ti mladí, co se narodí, ti až vyrostou, tak je možné, že už vůbec nebudou znát tištěné peníze, jako známe ještě my. Hmm. Takže ten svět se opravdu může změnit. A na druhou stranu, abych odhledl i od toho finančníctví, je možné, že světlo světa spatří nějaký převratný vynález, který lidstvu skokově pomůže, aby na tom bylo lépe. Příklad nějaký genius propojí umělou inteligenci s nějakým robotem, který půjde snadno vyrábět. No a tohle změní rovnováhu sil a ty další generace, které se budou pak rodit a rodit, už se ocitnou v situaci, kdy už jenom to, že ten duch Teď nám kouká se spojí s tím biologickým skafandrem, s tělem, už jenom to, že se tu vtělí, tak bude mít zajištěné živobytí, a že poprvé, co svět světem je, bude většinu toho hrubého domácího produktu podložená prací robotů a umělé inteligence. A teď, než bych vykřikoval nadšením, že mezi diváky tady určitě jsou lidi, kteří mají rádi zahrádky, pěstovali si svoje rajčátka mm -hmm. a podobně. Já mezi ně nepatřím jako vodnář, mám rád roboty a umělou inteligenci. Já jsem rád, Na zahradě, Já vždycky pro mě můra, když vtipkuju, že když to tu přežeme, přeženeme s tím dohadováním na té zemi, tak nás Bůh vrátí, Bůh nás vrátí z věku kosmického do věku kamenného a půjdeme zase okopávat dřepu a brambory. A to bych se nechtěl rodit do toho. To se radši narodím, do doby, kdy tu bude makat robot nějaký v hrabatce v zemi a já jako vodnář, doufám, že se narodím zase jako chlap a vodnář a já, já si tu budu jenom laškovat s nějakými hezkými robotkami a, a budu někde tady si lítat ve své soukromé helikoptéře nebo něco takového a nechám makat roboty. To, to, to byl takový vodnářský vtípek. Jo. Asi k tomu nedojde, jako myslím si, že Makat bude muset i rukama pořád. Ale tohle může nastartovat opravdu zásadní skokovou změnu. Mm -hmm. Že buď už se objeví první vlaštovky, nebo v tu chvíli to bude vyvinuto a standardem se to stane, až dorostou ti, co to mají těch 10 milionů zrozenců, co mají tuhle konjunkci Jupitera s Uranem ve svém horoskopu, to budou mít. Čili to je, co bych řekl tomu, ale na první nástřel to vypadá optimisticky, když tu vtipkuju, jak to bude ohnivé a přátelské, ale pro naši republiku bohužel celé to čtvrtletí nebude žádnou silankou a to z toho důvodu, že ten Jupiter dostihne na své pouti kliptikou Urana zrovna v bodě, který je v kvadrátu na Urana a Lunu v horoskopu republiky. A to je ve finančních domech. Čili my, nám ujede vlak pravděpodobně v nějaké robotizaci umělé inteligenci a budeme závislí na tom, co nám tu zvenku hnutí. A může dojít k, zase k dalším zintenzivnění organizovaných projevů nespokojenosti s ekonomickou situací jo, občanů nebo velké části obyvatelstva. Jo, protože ten Jupiter s Uranem v Bíku působí do finančních domů, do druhého domu republiky, kde je Luna ve Vodnáři a osmého domu, kde Uran, pardon, Luna je v osmém domě velvu Valvu spolu se Saturnem a ve Vodnáři v druhém domě je Uran. A tomuhle té konjunkci dojde v kvadrátech. Takže podle mého soudu tu budou velké tlaky na výměnu ministra financí a dopravy. Můžou se vyvalit, protože to bude působit z pátého domu, nějaké případy korupčního chování, neetického chování významných činitelů. Takže pro nás ten, ta druhá půle dubna a květen náročný čas. Tady přijde astrální fičák a podle mě se tu bude hodně demonstrovat a vláda nebude mít na ružích usláno. To je můj odhad té dané situace. No a pro ty modální konstelace, tady se to modrá s výjimkou toho zatmění z 8. dubna, tu nejsou na rozdíl od toho března, kdy tu byl Mars kvadrát Uran, tu není nic tak, takhle děsivého, takže to pro svět by mohl být opravdu takový impuls k tomu, aby zavládl mír, ale pro naši republiku tam jsou už ty vlivy náročnější. Už 8. a 9. června Slunce zveduší opozice Mars, tak to bude samozřejmě až v červnu, dubnu. Tady vidím třetí dekáda dubna, to bude ten Jupiter v napětí s Lunou uranem a potom v květnu, ale to probereme pak ty květnové koncelace. Ale to neznamená, že bude nějak zle. celkově to klima už se bude blížit koncem dubna, první máj, lásky čas, budou tu čarodějnice. Tam ty smyslné konstelace bíčí se začnou projevovat, ne, že ne? Jo, bude se blížit první květen a tam už prostě ty bíčí smyslné konstelace Kdy a lidé budou chtít chutná jídla, laškovat sexuální prvky, Venuše se dostane do bíka, Mars do berana, takže budeme se milovat a množit, jak to tak vypadá. Jo, a že sem tam nějaký minister bude v úzkých, to asi český lid nebude tak za zajímat. Takže abychom to zakončili asi ten duben trochu víc optimisticky, vidím, že jsem tě prostě rozesmál. Bude, bude horký, no. ve náročný. Pro, prostě bigma popisu práce, nic lidského mu není cizí, čili pro ženy chutná jídla, sympatičtí muži, hezké hadříky a šminky, no to je jasné. Takže trochu se pobavit, potěšit se, žhavé večeři. Jo, ten pík, ten přinese smyslnost do hezké věci, které kterými si obklopíme, chutná jídla si dáme, tak ještě si musíme zatančit na tom Titaniku, než odejdeme z těch obstarožnějších skafandů, než já odejdu, co tvoje hezký a nemnošený, já si ještě snad trochu taky ještě užiju. Dobrý určitě, jak to Dobru a květnu taky. Dubnu to začneme, konec dubna, tam se ty bíčí síly začnou se skupovat a v květnu to bude echt koncelace, ten začátek. Co těšíš? květnu na to půjdem. Těšme se. Máme se na co těšit. Tak teď tak co dodat. To se no, tak... jak si No ale tak, dál jsem to. Náročný. Já, samozřejmě náročný pro republiku, ale ano. pro svět znovu. Je to možné, že opravdu, jak jsem chci mír, tak takový obstarožní hipík, tak bych si fakt přál, my no war, jo, prostě abychom se milovali, jedli chutná jídla, milovali se, objímali se, Čili? spíš že abychom do sebe stříleli. Když ten skafander je tak křehký, ale už se těším, Jupiter s Uranem, že v těch příštích inkarnaci mi udělají nějaký neprůstřelný skafander, který bude senzitivní, ale ne tak snadno zničitelný. Do tohle skafandru, když přeletí kulka, tak z něj teče voda. Voda, co voda? Tuk, jo. Tuk nějaký, nebo ne, tuk ne, A teče, teče krev, jo. To, když tam bude mít. Něco jiného, to budeme z lepších materiálů. Jestli vypadají šroubky. No. <laughs> to ne. To ne, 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 to opravdu, kdo ví, jaké to bude. Ale v každém případě já nejsem, asi jsem duchem pořád mladý, jak chodím občas na nějaká ta setkání příznivců science fiction nebo je, eh, Prague future porn, kde se zkoumají ty videohry ve virtuální realitě. Tak já jsem tam většinou 40 let starší než ti druzí, nejstarší. Takže můj duch se už těší na příští inkarnaci, jak si to budu užívat v tom virtuálním prostoru. Ne, ale teď dost vtipku. Situace je zlá, ale ne nějak zoufalá. Opakuji, že my jsme tu ve VIP salonku světa v té naší České republice. Takže i když tu přijdou jednou za čas těžší koncelance, tak se tu maximálně trochu víc krade a chlastá. Jo, ale naštěstí se je, tu... Třeba pýbají. E, ale rozhodně, rozhodně, se tu pravděpodobně střílet nebude. Jo. Takže neočekávám tu, přátelé, nějakou válku. A myslím si, že Bůh je na všech stranách barikády. Na stav touto světa je bohužel daň za pár procent svobodné vůle, kterou nám stvořitel dal. To už není v jeho režii, ty ty války, no, ale my relativně máme ze sousedy dobré vztahy, maximálně se tu trochu pomlouváme a závidíme, no, ale jinak jsme tu celkem dobrá parta. Jo, takže já to nevidím černě, abych to zakončil optimisticky. Když, tak je dobrá čtyřka jo. jsme. Mm -hmm. jo. <laughs> Tak jsme se již teda fakt pobavil. No, tak se brát, nebudem to brát tak vážně. A budoucnost samozřejmě není, to tu vždycky říkám ve hvězdách, ale v našich rukách. Co no, si tu, jak si ustaleme, tak si lehneme. Tíká no, no. že páně moc děkujeme. Duben byl e, velmi, velmi přínosný a těšíme se na květen. Jasně, půjdeme do lásky, času. Tak děkuju za pozvání, až by to rád jsem přišel. Moc ráda se stalo a těším se na příště. Díky. Měj se hezky. Naslednou.